Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. Stavební práce na kostele svatého Františka Xaverského mají začít už v tomto týdnu. Na budově je zatím ukotvené lešení. Obnova fasády se má vyšplhat na více než 6 milionů korun. Už ve čtvrtek začnou na kostele svatého Františka Xaverského stavební práce. V současnosti stavebníci upevňují lešení, které bude sahat až do výšky 47 metrů. Kostel je totiž nejvyšší stavbou Uherského Hradiště. Jen jeho střecha dosahuje výšky 19 metrů. Jsme překvapení způsobem ukotvení lešení, které je jistě dost náročné, ale je technicky proveditelné a že se nezasahuje do okolních budov, kde jsou střechy už opravené. To lešení je zavěšeno přímo na těch stěnách, a což jako dává jistotu, že to vydrží v těch výškách to obepnutí obou dvou věží. V rámci stavebních prací půjde nejdříve dolů mariánský emblém se svatozáří, na kterém budou pracovat restaurátoři. Pak přijde na řadu samotná fasáda, která bude v rukou štukatérů. První budou ti, kteří budou strhávat tu starou štuku, tu barvu, aby se dostali na jádro, tu omítky, a potom budou ty emblémy, různé takové ty římsy, dělat štukatéři, jak to bude podle počasí. Od stěn fasády vyjde z průzkumu historických vrstev a o konečném tónu pak rozhodnou památkáři. Celá obnova vnějšího vzhledu kostela bude stát více než 6 milionů korun. Opravy mají trvat do konce října. V průběhu stavebních prací provoz kostela není omezený. Dopolední bohoslužby probíhají podle harmonogramu stejně jako ty víkendové. Stavebníci dokonce dodržují neděli jako den pracovního klidu. Slovácké muzeum získalo další cenu do sbírky. Z národní soutěže muzeí si odvezlo ocenění v kategorii Muzeum roku. Slovácké muzeum si v národní soutěži Gloria Musealis připisuje další úspěch. Tentokrát se umístilo na třetím místě v kategorii Muzeum roku. Na ocenění se nepodílela odborná porota, ale návštěvníci, kteří měli možnost hlasovat v rámci internetové ankety. Pro nás je to obzvlášť cenné, protože vlastně ta cena vyjadřuje i vztah našich návštěvníků k naší instituci. Pro nás je to o to cennější, že ti návštěvníci, pro ty tu vlastně jsme, takže to je pro nás to ocenění nejvyšší. V minulých letech získalo Slovácké muzeum v rámci soutěže 4 ceny. Třikrát obdrželo uznání odborné poroty a v minulém roce stejné ocenění jako letos. Musím trošku pochválit Slovácké muzeum nebo být na něj hrdý, protože 3 Glorie Musealis a 2 Muzeum roku, to je počet těchto prestižních ocenění, který pravděpodobně v České republice u těchto muzeí a galerií nemá obdoby. Pro Slovácké muzeum je ocenění závazkem a výzvou současně. Expozice, výstavy a doprovodné akce chce nadále rozvíjet. Dělat co nejzajímavější výstavy, které by přitáhly lidi nejenom od nás, ale i z větší dálky. A to, jestli se nám to podaří, tak to se uvidí v budoucnosti. Jen v minulém roce měli návštěvníci možnost zhlédnout v galerii celou řadu výstav. Třeba Soukromé války, Strom, malé bronzy a kresby Jiřího Vlacha a Veroniky Machové nebo Trienále textilu. V současnosti jsou to broučci Jana Karafiáta. V budově muzea pak výstava z deníku archeologa. Prostě se snažíme, aby každý z našich návštěvníků si vybral to, co je mu blízké, co se mu líbí, takže i ty naše plány musí být dostatečně pestré. V letošním roce Galerie Slováckého muzea připravuje třeba vzpomínkovou výstavu malíře Jiřího Heřmana, který je jednou z nezapomenutelných osobností uherskohradišťské kultury. V příštím týdnu bude opět křižovatka ulic Obchodní a Hradební úplně uzavřena. A to z důvodu výstavby bezbariérové trasy v úseku mezi autobusovým nádražím a ulicí Františkánská. Pozor by si měli dát hlavně řidiči. Ti totiž budou muset od pondělí 29. do středy 31. května využívat objízdné trasy. Jedna povede přes ulici Všehrdova a Politických vězňů, druhá po ulici Františkánská a Krátká. Lidé se dočkají nových chodníků na hřbitově v Sadech. Stavební práce začnou už 4. června a potrvají až do konce října. Město se rozhodlo, že zlepší stav hřbitova v Sadech. Na tamnější chodníky si stěžovali už i občané. Proto se radnice rozhodla, že ty stávající nechá opravit. Současně na hřbitově přibude veřejné osvětlení, které tam doposud chybělo. Některé části už tam proběhly, to byly ty páteřní chodníky, ty už jsou zrekonstruované, a toto je ta druhá část, která tam doposud chybí.
Město v rámci oprav myslí i na sadové úpravy. Stavební práce mají na hřbitově začít v červnu. Chtěl bych požádat, aby všichni nájemci hrobových míst na tomto hřbitově, aby si pokud možno do 4. června odstranili ty pevné dlaždice, které tam mají před svými hroby nebo jiné věci. Na hřbitov pak nastoupí stavební firma, která bude nucena vše odstranit a odvést na skládku. Je to financováno čistě z rozpočtu města a podle projektové dokumentace by to mělo stát 3 650 000 korun. Rekonstrukce chodníku bude probíhat v několika etapách. Ukončení stavebních prací je naplánované na konec října. O víkendu se konalo cyrilometodějské putování s ledačkou. Malí i velcí tak mohli vyrazit z výšiny svatého Metoděje do Starého Města. Komu by trasa nestačila, mohl pokračovat až do obce Velehrad. Velikradská a Velehradská, na tyto dvě poutní trasy se mohli o víkendu vypravit všichni zájemci o historii, dobrodružství i pěší turistiku. Takzvané hledačky, tedy trasy s jednotlivými stanovišti a úkoly, vznikly v rámci projektu Evropské kulturní stezky svatých Cyrila a Metoděje. Jedná se o jednoduché trasy, které si užijí velcí i malí. Nemusí se nějak připravovat, všechno by v terénu měli být schopni vyčíst nebo vypozorovat, takže opravdu od těch dětí, co umí číst a psát, je to dělané tak prostě pro všechny, které baví luštění. Skupinky zájemců se tak vypravili z výšiny svatého Metoděje k památníku Velké Moravy ve Starém Městě, kde na ně čekal doprovodný program v podobě středověkého ležení. Každý mohl ochutnat něco z dobové kuchyně, podívat se na nástroje řezbáře nebo pomůcky ranhojiče. Na odiv bylo i dobové ošacení nebo práce s vlnou. Putování s hledačkou zaujalo nejen kolem jdoucí svatebčany, ale i skauty z Jalubí. My jsme tady s družinkou právě skautskou a řekli jsme si, že si z toho jakož holky vezmu nějaké ponaučení, no prostě, že se něco dozví nového. Jedeme z Hradiště a jdeme až na Velehrad a pak zpátky. Mě to baví zatím dost, protože zatím jsme se ani nestratili. Takže dobré. Každému, kdo správně luštil, připadla část pokladu struhly. Kdo chtěl, mohl pak pokračovat na Velehrad. Kdo ne, může to zkusit kdykoliv jindy. Hledačky jsou totiž volně ke stažení na webových stránkách cyrilometodějských stezek. Věříme, že je to forma vzdělávání hrou, kdy netradičním způsobem v terénu se děti a mládež dozvědí něco víc o místě, ve kterém žijí a že to bude bavit hledání pokladu. Víkendové putování se konalo pod patronátem Uherského Hradiště, Starého Města a obce Velehrad. Vznik hledačky pak podpořil Zlínský kraj ze svého kulturního fondu. Z Uherského Hradiště je to pro dnešek vše. Děkuji vám za pozornost a na viděnou se budu těšit zase příště.